Vážení posluchači, dobrý večer. Víkend nám bohužel díky počasí moc fotbalové radosti nepřinesl, ale my jsme přesto nezaháleli a jsme tady s dalším dílem. A já tady vítám mýho kolegu Adama. Ahoj Adame. Ahoj všem, ahoj Honzi. A je mi velkou ctí vám představit našeho dnešního hosta, a tím je Michal Klesa. Ahoj Klesič. Nazdar Hanzi, ahoj Adame, zdravím všechny posluchače, diváky a díky za pozvání. Já bych tě v úvodu, i když jako tebe netřeba představovat, ale přece jenom jako Michal Klesa, bývalý ligový, ex-ligový hráč. Myslím, že máš nějakých 177 zápasů v lize, jsem si našel. Tyhle, 190, Tak Hanzi, 190, víš, tak jakoby dobrý, takže super, s necelý 2 kila a teď vlastně seš vedoucí ve druhé lize u týmu MFK Vyškov, je to tak? Jo, souhlasí, jsem takový tým manažer, vlastně mám jakoby kromě přestupů a takových věcí vlastně mám na starosti celý Ačko, nějaký jako ten chod a ve spolupráci s trenérem, co je potřeba takový, takže. Jasně. My jsme si tě pozvali hlavně kvůli tomu, že nás jako zaujalo to, že samozřejmě mimo té ligové kariéry si zabrouzdal i do těchto vlastně výkonnostního fotbalu, který my tady primárně řešíme a vlastně ten repertoár těch týmů je poměrně zajímavý. Tak my bychom začali možná tímhle, že jestli je to tak ty si vlastně nakouknul do profi fotbalu v Bohemce, jestli se nemýlim. Já jsem Když tak mě odchovanec, oprav, jo? ale No. jasně, jsem odchovanec z Bohemky, skončil dorost a pak tam vlastně přišly asi ty 2 štace, co tam máš, jakoby, Klidně na to navaž, no, a to jsme se vlastně, chtěli zeptat. jo, tenkrát nebyly žádný Bčka, žádný juniorský soutěž, nebo Bčka byly, ale Bohemka Bčko nemělo, Mhm. takže tam se to spolupracovalo se Semicema, tam vlastně odtaď pocházel majitel pan Schwarz, takže tam byla jako přímá linka ještě v té době. Nevím, ještě přímo za mě, ještě byly ty hostování formou, že dřív to byly takový krátkodobý, jo, že jsi tam šel třeba na 2 měsíce, jo, takže tam chodili kluci z Bohemky, co byli po zranění a vlastně šli třeba na 2 měsíce se rozehrát do Semic nebo na měsíc a pak se stahovali. Ale já si myslím, že za mě už to bylo klasika půl roku, takže tam šli, myslím, tři mladí kluci, jako prostě, co se nevešli do kádru nebo něco takového a šli jsme hrát do těch Semic, no, což. Ale to je takový zajímavý, protože samozřejmě my se tu věnujeme i středočeským soutěžím a říkali jsme teda, že do B3 nebudeme moc zabrušovat, ale Semice hrozně pro mě, jakož to výkonnostního fotbalu jsem, tak hrozně zajímavá vesnice. Musím říct, že i zajímavá, bych řekl, postava pana Švarce. Jo, protože já znám dobře syna a je tam teska místostarosta. Pan Švarc vlastně tenkrát tu Bohemku vlastnil, ty Semice vlastně vytáhl až do ČFL. A vlastně musím říct, že je to jeden vlastně z lidí, o kterém se říká, že toho vlastně stálo veškerý majetek, ta láska k fotbalu. Jo? No, jako myslím si, že to tak je, že Bohemka vlastně, ani ne tak ty Semice, ale ta Bohemka ho Tak to je jasný, to je jasný. Ta Bohemka ho stála 100% hodně peněz. V finále já s ním měl jako dobrý vztah i možná díky tomu, že jsem tam prostě odehrál sezónu v těch Semicích, tak když jsme se pak i kdykoliv potom za čas potkali, tak jsme se jako popovídali a je pravda, že nevím, pár let potom, myslím, už jsem byl v Příbrami, jsem ho potkal v Praze a normálně prostě borec za volantem nějaký jako dodávky a on si furt dělal to svoje, nějaký to ovoce, zelenina, že tak ty Semice, to jsou prostě tam ta zemědělská oblast, takže ale tak asi taky jako pak se věnoval už jenom té svojí firmě, tomu svýmu biznisu, ale jako říkám, klobouk dolů před ním, jako co vlastně mu do toho asi dokázal nasypat a ve finále to skončilo špatně, že jo, ta Bohemka, to si jako budem. Přesně tak. Tam je nejlepší to, že on do toho strašně narval a ve finále pak ta Bohemka šla jako do kopru, což zrovna já jako bohemák jsem samozřejmě špatně nasypal. Jsi vzal tematický tričko, veď? Jo. Jo, takže vlastně tam jsem strávil rok, což jako asi super zkušenost pro mě po dorostu, prostě vylezeš z dorostu, uděláš přípravu jako s Ačkem Bohemky a hned si šel prostě jakoby do toho dospělého fotbalu, kdy asi tenkrát jako před těma, to je vlastně už 20 let, to fakt byly, jako tam nebyly, když to řeknu blbě, 20letý děcka, jako jak tam v úvozovkách děcka, jasně, jak tam běhají teď, ale to byly normálně jako chlapy, takže tam mě to omlátilo, si myslím, velkým stylem a
za tu zkušenost jsem rád. Jo. Jako bohužel se to tam pak jako nepovedlo, tam už Hmm. i v té Bohemce začaly problémy nějaký, přestali ty hráči chodit na to hostování krátkodobí, tak jako my jsme ve finále jako sestoupili, neříkám, my jsme byli poslední, ale sestoupilo se z té ČFL, ale říkám tam klobouk dolů, tam vlastně borci jsme měli ty zápasy a ty mi před zápasem spali v autobuse tam v Milíně, říkám, kde jsou. No, oni slezli, ne, tak byli do noci, víš co, byli žně a oni byli prostě borci jako do noci, jako dáme někde na kombajnu, na traktoru a pak se jel jako na zápas, jo, tak 2-3 lidi, co tam prostě v tom dělali. Takže říkám, zkušenost obrovská, mě to obouchalo, mě to pomohlo. Pak vlastně klasika, jsem zase udělal přípravu s Ačkem a zase to nevyšlo. a šel jsem na rok na hostování do Sibřiny. Tam taky vlastně zajímavý projekt. No, právě. A oni vlastně sestoupili ten rok s váma, když jsi byl v Semicích, jsem koukal. Ano, oni sestoupili úplně stejně a tam to má i spojitost, že vlastně ten majitel, Karel Kodras, ten měl zase stavebniny, už někdy po 90kách a vlastně to je první vesnice za Prahou, kde ty víš, že bydlím na konci Prahy, já to tam měl 5 minut. A já se s ním znal z doby, kdy jsem byl malý kluk, protože on v té době to začal vytahovat nahoru z nějaký 3. třídy. Můj otec tam tenkrát ještě chytal, to tam hráli ty jako místní v úvodovkách, ale prostě znal jsem se, chodil jsem tam. A nějak jsme se někde potkali a on že jako jestli budu v Semicích a říkám, že asi ne, že nevím, něco teďka jako pohledám a on mě stáhnul jakoby k sobě. A tenkrát tam měl jakoby zase vidinu toho, že bych chtěl tu jako ČFL jakoby hrát, takže se bude hrát o postup. Tenkrát tam byl jako sportovní manažer, tam byl ten Martin Svoboda, 6. Zlatý řetěz. To bylo nabitý. Já si tenkrát, teď abych nekecal, jestli Zekbel nebo z něčeho takového, on si tam natáhl spoustu kluků, jako Tomáš Haňák, který vlastně dělá teďka fotbal ve Kbelí. No jasně, ale že oni šli takhle, oni byli nějak propojení. Tenkrát Pospa, jako tam byl taky zase šikovný manšaft, ale tam vlastně až do poslední, nebo skoro celý jaro jsme se mlátili s tou Čáslaví a bylo to takový, tak znáte ten nízký fotbal, no bylo to takový zajímavý. Nakonec to divně nevyšlo a po sezóně se Martin přesunul do Čáslavy. se přesunul do Čáslavy, no. Takže pak a vykopal tam ligu málo. Takže jako možná víme, proč to nevyšlo, ale budíš jako. To nevymyslíš. Tak on tu Chestíš vlastně, Martin, on tu ligu z Čáslaví vykopal, akorát to tenkrát bouchli Slovácku, že jo. Jo, tak tam tenkrát byla zlatá doba, že jo, Zenit tam dával strašných peněz, že jo, oni jako vykopali, tenkrát Míra Koubek to trénoval, myslím, že pro 2-9, jestli mě někdo opraví, kdy vyhráli vlastně tu druhou ligu, že jo. To by mohlo tak odpovídat. No, oni to vyhráli, že jo, a oni vlastně už i za mě, on byl jako prezident klubu, byl minister Urban za ČSSD, minister průmyslu, jo, takže tam to bylo dobrý. A já jsem tam vlastně s odolností pak byl taky půl roku na hostování. Jo, jsem koukal, no. Takže to bylo za trenéra Zákostelskýho, to tenkrát, nevím kolikátou sezónu tam byli, já jsem byl půl roku v lize, pak mě, nebo rok, pak mi Jirka Kotrba řekl, že mě nějak jako nepotřebujou, tak jsem šel půl roku tam a tam se hrálo jako o záchranu, v klidu se to zachránilo a pro mě to byla asi taky další zkušenost, protože to jsem zase, jasně přišel jsem do té ligy tenkrát, jednou jsem hrál, jednou jsem seděl jako úplně v pohodě, ale tady jsem zase měl půl rok, který jsem prostě odehrál ve druhé lize a vlastně vrátil jsem se, Příbram teda bohužel se stoupala do druhé ligy, ale já jsem vlastně pak, když to řeknu blbě, nesles jako ze hřiště v Příbrami. Takže mě vlastně všechny ty štace, co jsem absolvoval, mi hrozně pomohly v tom, já nebyl jsem žádný super fotbalista, ale pomohly mi v tom, že jsem tu ligu mohl hrát nějaký pátek a tak to beru jako zkušenost, jako obrovskou. No ale jsou to jako takový paradoxy, jak je to všechno jako v tom českém fotbale, jako malý rybník, jak je to prostě propojený. Jako, no. Je to hele, jako... Ještě promiň se zeptám jenom k té Sibřině, jestli si třeba nepamatuješ, mě fakt jako zajímá, to byl nějaký rok 2006, 2007, nebo něco takového, ne?
Hele, Hele, kolik jsi tam já, třeba bral jako já si divizi? myslím, že to Šmerovi. bylo ještě dřív, protože OK, OK. já jsem, myslím, 2.6 už jsem byl podle mě v Jo, Příbrami v jo, lize. jo, jo, jo. A já jsem asi šel 2.6 jakoby v zimě, Mhm. takže 2.5 podzim jsem byl v Bohemce, tak já si myslím, že to byla sezóna 2.4, 2.5, kdyby to tak Jo, mohlo jo. odpovídat. Hele, já měl ještě tenkrát mě dojížděla smlouva po dorostu, jako dorostenecká, co Jo, jsem měl v takhle on Bohemce, jenom takže přebral, jasně. jo, Jo, já jsem takže tam on, měl, abych teďka nekecal, no tam se jasně, to no. zvyšovalo podle nějakého minima, já si myslím, že to bylo nějakých 8 000 tenkrát, ale víš co, já byl na Jasně. škole, mě to No vlastně jasně, no to je absolutně, jasný, jo. já jsem vlastně i tu Sibrinu zvolil z toho důvodu, že já jsem ten rok jakoby maturoval, tak já jsem věděl, že na trénink nemusím nikam jezdit, mohl jsem jako i v klidu si dodělat jakoby školu Jo, tak to byla a hezká brigáda, jako jo, Ale Semice 2002-2003, Sibřina Mhm. 2003-2004. Jo, tak jo, o tu sezónu jsem se seknul, no, tak jo. jo. No, takže říkám, mě to vlastně všechno pomohlo. A i tady ta vlastně Sibrina, kdy já jsem měl poslední rok jakoby nějaký dorostenecký smlouvy v Bohemce a říkal jsem si, no tak jako dodělám školu, Bůh ví, jak to bude, vlastně ani v zimě už jsem ani, nebo jako zvedl jsem to, jako ten telefon a řekl jsem, že do přípravy ani nejdu, jako s Ačkem, protože jsem jako věděl, že mi to sebere spoustu času ve škole a výsledek bude de facto asi stejný v tu dobu, jo. Tam ještě jako, tam byli borci, tam byl jako slušný kádr, jo. To si jako nebudu nalhávat, že tam bych se asi jako neprosadil. Takže jsem zvolil tuhle cestu a spíš jsem si už říkal, co budu dělat dál. No a Ale on mi tenkrát mi zavolal po sezóně najednou Dušan Uhlín mladší, jako co budu dělat. A říkám, já nevím, já jdu teďka na přijímačky na vejšku. On mi říká, no s tím jdi do prdele, to mě vůbec nezajímá, mě zajímá, co chceš dělat s fotbalem. A říkám, no, tak to vůbec nevím. A on mi říká, hele, já jsem se tam na tebe jezdil koukat, já tě chci. Dám ti nějakou smlouvu, která už máš teda po škole, která by tě jako uživila. A kdyby to nevyšlo, že se postará o to, abych šel na nějaký rozumný hostování a mohl trénovat s nima. Takže vlastně díky tady Dušanovi Uhlínovi mladšímu já jsem v tom fotbale zůstal. Asi A jako ten tě, promiň, ten tě vzal to bylo kam, abych tomu... do Bohemky. No, Ten mě do vzal do Bohemky, jo, Bohemky, takhle, jo. jo, takhle. ten mě vzal do ten Bohemky. jo. Ten byl asi Tak to je super. první z těch trenérů, co mi tam jako vůbec dal jakoby šanci Mhm. a dal mi šanci takovou, že já jsem vlastně ten podzim v podstatě odehrál taky skoro celý snad. Udělal ještě ze mě krajního záložníka, byl tenkrát útočník, on mě postavil na lajnu. On pak teda odešel do Boleslavy a já jsem v zimě po půl roce odcházel do Příbramy a měsíc na to končila Bohemka, jakoby v podstatě, že to byl ten úplný krach na půl roku, jo, takže... Hele, zeptám se v tomhletom, když jsi narazil na tu školu, za mě je to hrozně zajímavý téma a je to vlastně v tom, že mě totiž jako hrozně asi jako mrzí, že vlastně, nebo dneska mi to přijde jako obrovský problém při těch platech hráčů jako ve profesionálních soutěžích, že vlastně není nějak jako vychytaný to, co vlastně, když to řeknu blbě, tak ten, kdo reprezentuje ten kapitalistický svět, což jsou za mě ty Spojené státy, má jako vychytaný v tom, že ty vlastně studuješ tu univerzitu a přitom hraješ vlastně, dejme tomu profesionálně sport, protože oni vlastně jako to studium mají na druhý koleji, ale ty vlastně vylezeš a máš ten vysokoškolský titul. Což vlastně u nás je ten tlak spíš jako opačný. Jo. U nás ten tlak mi přijde, že je musíš na trénink, nechoď do školy. Jo. A vlastně kolik hráčů, mi to přijde jako hrozně nešťastný v tom, že pak jako kolik hráčů se ti jako uchytí v tom profisportu a hlavně kolik z nich ještě vydělá jako tolik peněz, aby nepotřebovalo se potom jako realizovat v tom běžném životě. Jo. Ono ten profisport je někdy v 35 vyplivne. No jasně. A co jako? Jo? A co s tebou? Jako, jo? A ty 15 začneš dělat jak já. Internet. No jasně. Naučil se, ale víš co, ne? K tomu se taky dostaneme. Ne, ale jako a nemáš ani žádný systém, který by vlastně tě jako socializoval do toho, že málo lidí si uvědomí, že třeba aspoň vystuduje tu trenérskou licenci a zůstane u toho sportu díky tomuhle, no prostě nějak, ale spousta lidí si myslím, že pak v 35 jako je to obrovský problém. Že tobě chybí prostě 15 let praxe nebo 10 let praxe, co mají tvoji konkurenti a hlavně si zvyklí na nějaký peníze a na nějaký životní režim a je to prostě za mě hrozně nešťastný řešení, jako, nebo bylo by potřeba jako trošku souhlasím, že jo, tam ve státech, tam je to asi udělaný už možná, nebo vlastně, že jo, od té střední, kdy jako když jsi dobrý ve sportu,
vlastně tam je žene to, aby byli dobrý ve škole, ve sportu, budou dobrý v tom sportu, tak dostanou to stipendium na univerzitě a budou vědět, Tak. že budou mít to vzdělání. Tady to tak prostě není a asi možná nikdy nebude. Možná, nevím, když jsem byl já na škole, tak vím, že Sparta měla nahoře, že jo, jako Gimpl svůj, kam jako byla schopná dávat nějaký jako hráče. No ale u mě to, já jsem byl třeba vlastně jakoby na 6letým německým Gimplu na Pražačce, no ale pak přišel moment, kdy OK, nějak to vypadalo s fotbalem, nebo nějak to vypadalo, jako to nikdy nemůžu říct, že to vypadalo, že by mě to mohlo živit, ale prostě bavilo mě to, byl jsem v té Bohemce, měl jsem podporu jako i doma a přišel zlom, kdy v té škole mě přestali pouštět na jakoukoliv akci fotbalovou, ať už to byl 1 den, 2 dny. No jasný, no. A teď já jsem jako taky jako přemýšlel, co s tím bude. Kdyby to jako dodělal, tak mám státnice z němčiny, protože to byl fakt jako německý Gimpl. No, ale chtěl jsem dělat i ten fotbal furt, aspoň na nějaký jako úrovni. Tak já jsem školu přerušil a ve finále jsem pak nastoupil znova do třetíku, změnil jsem školu, šel jsem jakoby na sportovní ekonomku na Vinohradskou a tam jsem si dodělal vlastně jako střední ekonomku. Musím říct, že mě ta škola teda začala i bavit, oproti tomu Gimplu mě asi jako tady ty nějaký obory ekonomie, účetnictví to asi bavily víc než chemie s fyzikou. Takže mě i ta škola bavila, odmaturoval jsem úplně jako v klidu, na pohodu, bohužel na výšku jsem se nedostal hnedka po škole a pak už jsem se k tomu ani nevrátil, protože jsem jako samozřejmě... Pak byl fotbal, že jo? Pak byl fotbal a jsem, jako když jsem se 1 rok nedostal kvůli tomu, že mi chyběly body z matiky, tak jsem nepředpokládal, že za rok mi to naskočí a udělám to, jo, takže... No jasně. Takže ale jako Leda bys spočítal úhly centru nebo něco takového. Přesně. To tě asi nenapadlo v průběhu. Přes palec to tam budu dávat. Ne, jako mám školu, mám střední s maturitou v pohodě, ale samozřejmě máš pravdu, že jako tady ten sport se studiem je u nás úplně dost neslučitelný. Jako samozřejmě dá se to nějak dostudovat, když chceš dálkově nebo něco, jasně, to už je pak na každém jako jednotlivci. Ale jako nějaký, že byste měl hromadný vysokoškoláky v profi sportu, ve fotbale, v hokeji, tak určitě, to nevím. Tak, hele, ta problematika je hrozně obsáhlá a je daná i tím, že vlastně ty Spojené státy mají obrovský spádové oblasti pro tu jednu školu. Jo. Tady máme základku v každé vesnici. Jo, ono to jako nejde moc udělat, aby si sportoval jako za tu školu a ne za ty kluby. Že vlastně ten jejich systém je, že ty sportuješ vlastně za tu školu. Jasně. Jo, oni nemají ty kluby jakoby juniorský, jako mládež. Jo. Oni vychovávají v tomhle. Ale to u nás není jako aplikovatelný, protože jako to prostě vůle, před nějakýma... Hele, já bych šel od školy zpátky k fotbalu, jestli se mnou souhlasíte. No, určitě. A já bych přešel k tomu, že vlastně... Se v tom necítíš, viď? Já mám stejnou školu jak ty. No tak vidíš, vole, tak se neboj, ne? Obchodní akademie s maturitou? Ne, no tak samozřejmě. Já vím, ale... jsme tady kvůli fotbalu, jasný. Ne, takže jenom jako zajímavý téma určitě, ale chtěl jsem přijít k tomu, že vlastně my dva jsme se poznali v Českém Brodě, vlastně v divizi, kdy já nevím, bylo 25 a jsi přišel, znal jsem tě vlastně de facto jako z televize, když to řeknu blbě, jako fakt, protože jsi působila na 4 roky úspěšně v Budějovicích. To jsem měl 4 roky v Budějkách za sebou jsem měl. No, to si právě pamatuju a pak, že nějak se si zranil a potřeboval se rozehrát. Bylo to tak nějak? No, hele. Jak to vlastně bylo? Jak se ocitnul v Brodě? Já jsem si vlastně někdy na podzim, teď nevím ty roky, to už prostě nedám. Ale to vím, to já zase vím, to bylo 2.15 si přišel do Brodu. 2.15 jsem přišel do Brodu, takže podzim 2014 jsem si urval křižák. Aha. Nevím, prostě ke konci podzimu vím, že jsem to měl jsem to utržený, ale hrál jsem s tím ještě měsíc, než mi prostě odešly menisky. To byly 2 kola do konce, před Vánocema jsem šel na operaci. No, ale jak se to tak jak jsem měl v pohodovkách někdy jako štěstí ve všem, nebo jako tady v tom, že tady ty kluby nějak jako, nebo prostě štěstí na tady, že mi to vždycky něco pomohlo, něco dalo, tak tady se to sešlo tak, že mě samozřejmě v červnu končila smlouva. Jo, takže a teď jako, teď dobrý, my jsme byli po podzimu, nevím, 18 bodů, jo, nějaký sklidnej střed, 4 body od Evropy, když to řeknu blbě, jo. Hele, nezažil jsem asi větší trápení, vůbec jsem to klukům nezáviděl, chodil jsem tam na ty zápasy, koukal jsem na to.
Oni udělali 4 body, nebo 5 bodů za celý jaro a jako se stoupili Budějky. A teď se samozřejmě řešili jakoby smlouvy, bla, bla, bla. No a jako český fotbal na žádný jako vděk a tady to se moc jako nehraje, tak je tenkrát mi nabídli smlouvu takovou, že jsem říkal, Výsměch. tady jako nezaplatím ani jako nájem, jo, jako, když to jako řeknu blbě, víš, jako, a samozřejmě s nějakým jako růstem, když něco odehraješ, tak bude to koleno, báli se, a jako já, když jsem nad tím prostě tenkrát přemýšlel, tak říkám, se dostanu na půl roku za tady ty peníze, co jsem jako měl, jako, nebo co chci, nebo na kterých jsme byli dohodlí už předtím. No, takže jsem řekl, že nic, je konec, že to neberu. Vrátil jsem se vlastně jakoby do Prahy, začal jsem trénovat s Vyšehradem, ten byl tenkrát v druhé lize. Oni by mě chtěli, jenže v tu dobu ještě byly tabulkový odstupný. Jo? Takže se nějak prostě Vyšehrad se nedohod jako s Budějkama na nějaký jako rozumný nějaký částce. A že se k tomu vrátí jako v zimě, že to mi pan Klíma řekl, že už by jako nějaký peníze na to měl, protože někoho teďka udělal a takový. Říkám, jo, v pohodě. No a nabídnul mi, ať s nima trénu a že mi dohodne o nějaký hostování, kam bych mohl jít, jako se rozehrá. A jedno z toho bylo Český Brod. A já říkám, hele, ideální, mám to 15 minut od baráku, znám tam Šmejkyho, Hrbu, tak ty víš, co tam byl tenkrát zase stav. No to jo, to bylo. Takže jsem jako OK, super, Český Brod ve finále, já jsem pak ani na Vyšehrad už nejezdil trénovat, protože na umělku mě to stačilo 3krát týdně s váma, byla sranda, všechno, prostě fotbalisti, to tam bylo jako dobrý, takže vlastně já jsem se tady tou cestou jsem se ocit v Brodě, že mi to jako nevyšlo v Budějkách, na Vyšehrad se nebyl schopný s Budějkama dohodnout, ale furt mě tam jako chtěli nějak od zimy, tak mám tady to, anebo já nevím, tenkrát, když jsi měl Litoměřicko, nebo jasně, tam byl pan Pícha, jo. No. Jsem říkal, tak tam nejdu, nebudu jezdit přes celou Prahu, prostě půjdu tady, kde už někoho znám a to. No a tam vlastně jako super, já si myslím, že jsme měli super podzim tam, když se jako, jestli si to dobře pamatuju. Jo, měli, no. A taky se tam hrálo, že jo, tak víš, co tam bylo za tým, že jo, ty byl mladý, perspektivní, taky dobrý to bylo, ale víš co, jako, zahrál si s fotbal, jako víš co, ne, jo, to bylo fakt, já na to vzpomínám rád. Mám rád tu kabinu a tam fakt jako byla kabina dobrá, tam se jako člověk těšil, podmínky si myslím, že taky úplně v klidu, měl jsi tam to hlavní, zatím si měl to s tou atletickou dráhou, měl jsi tam světla, že jsi mohl trénovat, vlastně jeho kluci jezdili po práci a všechno tam vlastně fungovalo, když to jako byl peníze, tam nebyl tady s tím vůbec nikdy problém. Ale a v té době si k tomu Brodu měl nějakou práci, nebo si hrál jenom fotbal vlastně? No, já jsem jako, když jsem se zapích Budějky, jak jsem říkal, já jdu na práce a říkám si tady leta platím sociální a zdravotní, takže jsem šel jako na pracách. Tam jsem byl, nevím, 3 měsíce, než jsem šel vlastně do toho Brodu, pak jsem měl Brod a začal jsem k tomu pomáhat kamarádovi právě, co dělal jako internet. Sice to úplně něco jiného, než jsem dělal teďka ke konci, vzdušní spoje, takže já jsem les normálně Hans to víš, jsem les po vejškách, po těch jako stožárech a všechno. Tak kluci, vejšky to... No. Já mám tak třetí šprušel, jako klobouček. Já když jsem tam vylez poprvé, bylo jenom nějakých 30 metrů v vozovkách jenom, tak jsem tam stál a nemohl jsem se hnout, jo. Říkám tomu mému kámošovi, koukej mě tady zajistit a zapal mi cigáro. Já nebyl schopný si ani jako zapálit. Já jsem tam fakt jako, jsem stál úplně kamenej a jako hotovo, jo. A tak samozřejmě člověk se otrká a jako ví, tak je pak si jako zvyk. Tak jak tomu jsem dělal jako tady to, že jsem mu jako spíš pomáhal, měl jsem ten fotbal a ono shodou okolností, já nevím, jak dlouho to trvalo, jsem byl měsíc v Brodě nebo jak dlouho a tenkrát mi volal vozy a jo, Martin Vozábal z Budějek a zase přemlouval, ať se vrátím v zimě jako do Budějek, jo, taky. Hele, k tomuhle právě mám jako takový osobní ten, že jako to, já si toho jako hrozně vážím jako na tobě, protože pojďme si říct, kdyby ti bylo, já nevím, 28, ale to ti bylo tuším nějakých 32 a já... Mě bylo 32, no. Jo, v Brodě 32, si byl 33 samozřejmě asi, no. Furt jako běžecky, pojďme si říct jako top, jako herně taky, ale říkal jsem si, víc, že už si to jako dohraješ někde ČFL, za nějaký prachy plus práci a ty si vlastně se ještě jakoby namotivoval a vlastně pak si odehrál teď, nevím přesně, rok v té druhé lize, nebo rok a půl jsem tam rok a půl, promiň, a jako úplně v pohodě, jako víš, že ten
zase jako prostě, tak samozřejmě jako pojďme si říct, jsi fotbalista, ale jako z divize, víš co, prostě ve 32 do druhé ligy a že kde si našel tu motivaci vlastně jako se vrátit, že to mi přišlo jako úžasný vlastně. Hele, tak nevím, zase tady ze mě nedělali nějakého skvělého fotbalistu, já mi uměl jednu kličku, ty vole. Ale ta To se vycházela, ale tak funguje, jako ty vole, fungovala vždycky, jako jo, ty vole, ale furt, hele, ty vole, tu nezapomenu. já to měl postavený na nějaký vždycky jako dobrý kondici, takže já jsem se vždycky udržoval, takže díky tomu, že já jsem byl po tom kolenu, takže jsem měl taky jako naběháno hafo, jo, takže já jsem se cítil furt zase dobře, musím zaklepat, doteďka to koleno drží, nebyl s ním jako problém. A možná nějaká taková motivace, jako že jsem si věřil jsem sám v sobě, že jako na to ještě mám, že prostě že jsem z toho OK na rok jako vypad díky zranění, tak to se stalo jiným. A měl jsem i jako vztah k těm Budějovicím, jako já to tam měl hrozně rád, jako ty 4 roky. A oni tebe taky, že jo, ty fanoušci, co já vím. No, já si myslím, že jako i ty lidi mě měli rádi, i s nima jsem měl jako dobrý vztah, jako hele, několikrát jsem tady s těma v uvozovkách ultras, když to tak budu říkat, s těma nejvěrnějšíma, jsme jako poseděli na pivku, víš co, to fakt jako byli super lidi, tam jako, byl tam hezký život, hezký město, tak já jsem si řekl, proč ne, no, ale bylo to jako samozřejmě komplikovaný, bylo to na úkor něčeho, že my jsme už se přestěhovali do Prahy, dcera mi začala chodit do školy, malej do školky. A teď po půl roce co? No. Takže jsem tam šel jakoby sám, byl jsem tam rok a půl sám, jezdil jsem, jako pendloval jsem, nebo jsem si tam bral děti, když to šlo, ale no, pak to zase klasicky skončilo, po roce a půl smlouva a zase s penězma dolů. A já říkám, hoši, ale to už mi nedává jako smysl. Jo, jako jsem tam bez rodiny, to jo, no a teď jako byl si v druhý... Tak jako něco obětuješ, tak prostě tak, jako... Byl si v druhé lize, tak je to zase nebyla jako nějaká extra raketa, kterou bych si říkal, hele, dobrý, tak to jako tady budu, protože mi to za to stojí. A řekl jsem prostě dost, jako ve finále možná ten rok a půl mě stáli pak manželství, že jo, protože jsme se jako odloučili, jo, takže... Ale to už je jako jedno, jo, to prostě to tak... Tenkrát jsem se prostě rozhodl, že do toho půjdu, i díky to prostě, že jsem k tomu měl jako vztah k těm Budějkám. Chtěl jsem možná sám sobě dokázat, že já to ještě mám a jako povedlo se to, ale je to asi i díky tomu, že fakt jako ty mě znáš, já jsem jako vždycky měl jako naběháno, natrénováno, takže i díky tomu, jo, asi kdyby člověk byl trošku jako pohodlnější, tak už by se do toho asi jako nevrátil. Takže... Určitě, no. Je hezky, jak vždycky ta úroveň toho fotbalu je prostě vždycky obrovským aspektem. Jo, že vždycky, když někdo jako poptá z té vyšší úrovně, tak se ti strašně špatně říká ne, jako. No, ale jo, dobře, je to tak, jako ale jako i na týhle ty vole, ale úplně strašně šílený jako argumenty, jako to chlapský ego. Ne, tak jako vyšší úroveň mám. Teď se to je jako neuvěřitelný argument. Jasně, to naše ego v tom hraje jako roli, jo. Prostě, jo, ano, a zase tě to popohání přesně. Mám na to, věřím si, že na to prostě mám a hlavně mě teďka tenkrát bylo nepříjemný, vlastně on celý tady ta nějaká anabáze s nějakým návratem jakoby do těch Budějovic vznikla tak, že my jsme v Brodě dotrénovali v pátek. Já se podíval na telefon a Budějky prohrávali, to je jedno, s Bčkem Olomouce 1-3 doma, nebo 0-3. A byli v tu chvíli, no byli dole, tam pod nima byl Vyšehrad a možná ještě jako 3 týmy, jo, jako moc tam to nebylo. A já tenkrát jako psal o zimu, protože měli jsme nějaký vztah, říkám, ty vole, kámo, říkám, tak tohle jsem nečekal ani jako ve snu, kam se jako můžete jako dostat, jo, protože ten tým zase neměl jako úplně špatný, ale je to tak, postavili to na spoustě mladých a prostě to jako samo nejde, jo. To fakt. A na tuhle SMS-ku mi vlastně reagoval Vozy, mi volal, a začal se řešit jakoby nějaký návrh, jestli bych jako ještě měl jako chuť a to. A pak jsme si po nějakým jako dali kafe a mu říkám, ale víš, co jsem jako předtím chtěl, jako na čem jsme byli jako původně dohodlí, to pak teda nebylo. Tohle chci a za těchto podmínek se tam vrátím. On to jako probral jako s Davidem Horejšem, co to tam tenkrát trénoval a řekli, že jo. A já jsem se tam vlastně v lednu vrátil. Ale to bylo prostě, možná kdybych tu SMS-ku nenapsal, tak není téma, ne, víš co, prostě tak vždycky musíš, no jasně. A teď já to ani nepsal takový, že bych se tam cpal, já jsem to psal z toho, že jako jsem jasný.
Když jsem tam s ním byl prostě fakt 4 roky, tenkrát možná ještě byl, nevím, jestli byl na hřišti nebo byl nějaký asistent, ale prostě od začátku jsme měli jako dobrý vztah, takže jsem mu to prostě vystřelil spíš tak jako kamarádsky, protože mi to bylo líto i vůči němu, on tam byl v té funkci teďka toho sportovního manažera, dělal tam první, poslední, tak mi to jako svým způsobem jeho bylo líto, že to takhle jako padá, protože fakt jako představa, že Budějky a pod nima už jenom Vyšehrad, to je hrozný, nevím kdo, Třinec, nebo něco, to mi tenkrát jako nedávalo absolutně logiku. No jasně, jasně. No jako Budějky prostě velká jakoby značka, prostě velký město a určitě prostě nedává smysl, aby bylo takhle dole. A mně se na tom líbilo vlastně ten pocit toho, že asi ten Vozy jako potřeboval přivést někoho, kdo tam v tom regionu má dobrý jméno a jako tím, jo, protože hele, když jsi jako manažer jakoby v prdeli, tak potřebuješ jako dostat ty lidi na svoji stranu a tu kabinu na svoji stranu a tyhle ty věci, protože to se ti jako samo nezvedne. A ten sport je prostě strašně moc o palici a když něco jako nezměníš, tak se nikdy nic nezmění. Jo, a vždycky ty lidi, kteří mají dobrý vztah k tomu prostředí, který tam je, tak vždycky přinesou tu pozitivitu do toho negativního prostředí a je vysoká pravděpodobnost, že se to může zlomit. Takže to je jako a hezký jako na celých těch příbězích je, jak je to o tom detailu, ne? Že napíšeš SMS-ku. Že prostě úplně takový to, jak si říkáš, že ten život dlouhodobě jako štěstí musí být nulový, protože matematicky je to píčovina, ale vždycky je to vlastně o tom štěstí, ne? Největší talent si v 19 udělá koleno, je konec, vole. A největší je, a prostě, vždycky je to o tom, jako, jak říká Hans, vždycky je to o tom hrát, nehrát. Ale oni mě tam za ty 4 roky mě všichni znali, oni věděli, jaký jsem, Hans mě možná takhle poznal taky v Brodě, nevím, jestli jsem takový byl, já nesnáším prohrávat, já nesnáším prohrávat ani v tréninku, já jsem schopný nic nevypustíš, prostě. Jsem schopný se pohádat na tréninku kvůli píčovině, kvůli autu, ale skončí trénink a jsem jako úplně v klidu, vychladnu, ale prostě v tom, já nesnáším prohrávat, takže jako tohle možná o mě taky věděli, takže věděli, že tam přinesu něco, že přesně. Je to možná blbý, ale že si jedu ty mladý tam, který jim to asi bude jedno, jestli tamhle prohrajou 4-4, no mě to jedno není, tak možná i na to třeba tenkrát sázeli, nevím, prostě jako vím, že asi spousta lidí mě kvůli tomu nemá ráda, ale ty, kdo mě znají víc, tak vědí, že pak jako skončí trénink a já jsem úplně v pohodě, můžeme jít dáme na kafe, na pivo a už budou srandičky a to jako neřeším, to, co je na hřišti, zůstane na hřišti. Jako. Hele, nebudu lhát, že jako i v tom Brodě se ve mně, neříkám něco zlobilo, ale jako já od já jsem úplnej magor, že já prostě kluci by mohli vyprávět, já prostě na tréninku prohraju ty vole a já jsem tam schopnej rozkopat ty vole banery, sice mě dělají si ze mě normálně prdel, takže jako i od vás jako v tom Brodě jako ty Hrdla je teda, ten je splachovací, že jo, ale jako odkoukal, nebo prostě nějakou jako víš, že prostě Mára jako Smola, ten byl to samý, no jasně, že to prostě načíchneš prostě, ale kor, že jo, když ty to prostě hele, frajer vole hrá ligu, tak jako samozřejmě na to koukáš taky jako jinak, takže musím říct, že jako tohle jsem tam jako viděl a jako bylo mi to vlastně sympatický, protože prostě to mám jako nastavený pak podobně, no. Takže tohle. Je to prostě o tom, že vždycky v tom sportu musíš mít ty vítězný typy. Je to teďka mě to jako hrozně, třeba i v tom výkonnostním sportu, mě to teď jako hrozně chybí, že čím dál tím víc je to jako hrozně málo o emocích. Že ty emoce se z toho sportu jako vytrácejí a je to jako hrozná škoda, že prostě spousta hráčů dřív bylo daleko víc toho, že jsi tam nechal tu duši na tom hřišti. Dneska mi přijde, že spousta hráčů, a asi je to o tom fluktuaci těch týmů. Ty jako strašně, jak ty hráči cestují, jak nemají vztah k tomu týmu a jim vlastně jako neříkám, že to tak je, ale říkám, že to může být tak, že vlastně oni pak v zimě půjdou jinam a ten tým vlastně jako co, ale je to hrozně něco, co mi strašně jako štve. A hele, je to celkově o té kultuře asi, no. Já ti jenom do toho skočím, než to. Sorry. Protože hele, já jsem byl 7 let v Příbrami a 6 let dohromady jako v Budějkách a teďka jsem byl 4 roky ve Vyškově, nebo 5 jako hráč. Já jako ty týmy neměnil, jako já když si k ním udělám vztah a jsem tam někde spokojený, tak to nechci měnit a nechal jsem tam pak prostě tady ty emoce a tady to všechno, protože mi na tom jakoby záleží, jo.
Jo, přesně tak, přesně A tak. mám to i teď v tom blbým okrese, jako jo, když to řeknu, jako tam, Aha, jsem se říkal tomu Zdenovi, co to tam vede, já mu s tím pomáhám, jakože mu dělám i tréninky, když mám čas si nachystat trénink, jak mu s tím pomůžu. A mu říkám, nech mě bej v zápase. Říkám, nech mě si popovídat s těma protihráčema, mě to baví, oni se budou víc soustředit na mě, nech na tu hru. A říkám, mě to dostane jako do toho zápasu, prostě já bez emocí já nebudu ticho, já nebudu ten, co někomu neodpoví, ten, co neřekne něco dáme dědovi, co dám na mě jako huláka, že jo. Jo, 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 A mě to jo. dostane do zápasu a říkám, jo, hele, tohle si jo. prostě zvykněte, tohle jsem já a bez emocí to nejde, prostě hrát bez emocí je nesmysl, jo. Podle mě. Souhlas. Já jenom k tomu, jak říkal Adam, že teda, a jak jsi říkal ty, tak já teda naopak, nebo jako toho vystřídal docela dost, jo, těch týmů. Ale jako fakt, Ne, ale vůbec musím, ne, Hanzi, vůbec ne. ale ne, já si to nechci, ale musím říct, že jako jak říkáš jakoby k tomu vztahu, tak já zase jako bych si v životě nedovolil, ať jako už jakoby si ten tým, nebo když jsem někam šel v tomhle prostě našem výkonnostním fotbalu v těch divizích, někam, tak už jsem jako věděl, kam zhruba jdu, jako že to Mhm. nebylo prostě jako jen tak náhodou. A i když jsem toho vystřídal jakoby hodně, tak bych si v životě nedovolil něco vypustit, nebo prostě jako, jo, jako že Ne, třeba jsem jasně, neměl třeba a, vztah, ale jakoby prostě dal jasně, jsem to ale toho vždycky jako 100%, jo, to že pak prostě bych záleží si to, že to je na té to povaze, záleží jako. na té povaze, jako Ale to je to jasný. je, Jo, že, to je jako o té povaze, ale ale problém je, že chápu, to že pak, vlastně že člověk musí mít tu povahu. no Že, to jo, že a, tohle by mělo být jako automatický v tom, jasně, jakože ten sport hraješ proto, aby si jako vyhrával, že jo? no, jasně, a to mi Jo? taky přijde, že nemají úplně všichni, no, teď jako. Ne, no ale právě, že problém je, že to má jako tak málo lidí, že už nestrhne ten zbytek. Jo, Jo, že to Jdou je si, ten případ třeba jdou toho si Brodu. zahrát, Jako, že no. ty jsi z Hanzy do toho zamiloval, protože tě strhlo to, že to Jo, tam bylo. že to je pravda, Jo, a to je teď pravda, to má no. jako tak málo lidí, že to prostě tam jakoby není. Jo, a že spíš jako když někdo takhle se chová, tak je to jako exces. Jo, Jo, mi přijde poslední dobou, jako jo. to teď už občas je Jo. to tak nahlíženo, no, mi přijde, no. No, ne fakt, ale jako třeba musím říct, že třeba jako v profesionálním sportu to je jinak. Jo, protože to děláš denně a je to jiný. Já když jsem byl zrovna na Vyškově na Viktorce Žižkov, tak samozřejmě ta lavička je úplně jinak se chová v tom profesionálním sportu, než v tom výkonnostním. Jo? A nejde o to jako někoho urážet, nadávat, ale jde o to jako se snažit vytvářet ty emoce, k tomu motivovat ty hráče k maximálnímu výkonu, že jo? Jo? A hlavně, to se mi líbilo na tom, co říkal Michal, že je vlastně důležitý, aby to skončilo v té 90. To je za mě jako nejdůležitější point. Můžeš si jako nadávat, vole, do mámy, do táty, v 90. jdu a podám ruku a čus, protože jsem to dělal, ale protože jsem to dělal proto, abych vyhrál a abych jako nějak vyvedl z míry. Já jsem to tak nemyslel. Jo, ale a to je jako ten problém. S tím nemám absolutně žádný problém, naopak nemám rád, když se pak jako něco někde po zápase dohrává, tak. A noviny a píčoviny. Tak, prostě podám si ruku, OK, ale Hans to zná, všichni to znají, jako na tom hřišti padne tolik slov a tolik nadávek. Já byl tolikman a moje rodina byla taková a co, dobrý, OK, tak možná to jako tebe to nasere, což je asi ten jako záměr vlastně tě rozhodit nějak, pak už je to na tobě, jak se ty s tím vyrovnáš, ale skončí zápas a podáš, jako jdeš od toho, jako říkám, já taky, když chci rozdávat, tak musím umět i přijmout, jako, jo. Tak já si vyslechnu, povím taky svoje, ale po zápase prostě si podáš ruku a čau, jako to. A to je podle mě trošku jako generační problém, začíná být v společnosti, že právě ty generace starší, dneska už starší, jako jste vy kluci, jako já bych řekl, že mnou to třeba tou naší generací to končí, těma 90kama, 89kama, vlastně umějí přijmout i rozdat. Jo? A protože si odmala vlastně byl v té skupině, odmala si jezdil po vesnici na kole, nebo si někde běhal, si zvykli dostat do držky, stejně tak rozdat. A vlastně dneska mi přijde, že ta výchova jako nepřináší to, že dostaneš. Jo? Že prostě jako, hele, každý z nás zažil nějakou šikanu nebo něco a ono ti to i něco dalo. Jo? Ono to není všechno jenom špatný. Jo, ale tohle. A ty týmové sporty tě vychovávají i do toho, že prostě musíš umět přijmout i rozdat. No, tady ta, když to je nějaká generace 20, mám pocit, že ta neumí vůbec nic přijmout, jako jo, to. No, přesně tak. To je, a já když to srovnám, jako, já když jsem byl ve škole, tak tam se s náma nikdo nemazal tenkrát,
to byly pohlavky, tahání za kotlety a jako nenapadlo by mě přijít domů a říct, že se mi něco takového stalo, protože bych dostal znova doma, protože jsem asi dělal bordel ve škole, jo. A teď ne, ale tak to No, bylo, jako je, a no, teď to je jasný. jako, teď být učitel. Ty vole, no, Tak by se, jako nic, to se bojíš jako něco říct, Tak. aby si nepřišli Ne, stěžovat a ty vole. nevyhodili tě, jo. A to Tak. tenkrát za mě, To je a za peklo, mě v to tom je já peklo. jsem vyrost, tohle mě v úvozovkách jakoby formovalo, že prostě OK, dělal jsem problém, nějaký, což nebudu říkat, že jsem nedělal, tak jako vzorný student jsem nebyl, tak si to se mnou ta učitelka vyřešila. Ale ne, já kdybych šel domů a stěžoval si, no tak schytám ještě doma, protože říká, že si dělal bordel, no tak si ho z toho oprávně, tady máš znova, jako. No. Ale to je právě ono, A to že je jsi velká doma pravda, jako no. jsi z doma nestěžoval, protože jsi věděl, že ty rodiče mají ten názor, že ten učitel má jasně. pravdu. Protože vědí, Ano. že se chovali úplně stejně a vědí, že ten učitel měl vždycky tu pravdu. Jo, a teďka je ta doba, že tomu učiteli jako nikdo v úvozovkách nevěří, protože se věří vždycky těm jako ubrečeným v úvozovkách dětem a je to. Ne, je to spíš doba toho, že ten učitel to jako nikdy nemůže dokázat, že má tu pravdu. No. A za nás se to bralo jako fakt a nějak se to rozporovalo. No, a jasně. to spousta lidí jako rozporuje a to je jako ten problém. Za nás ten učitel byl autorita, což nevím, Přesně jestli tak, teďka v přesně téhle tak. době se dá říct, že ty děcka to tak berou. To Asi si myslím, úplně že ne. ne. Tak. Ale to hezký, není- jak jsme zase skončili u té školy. Tyva, hele, no, tak jsme studentský ale- typy, hele, z to je toho nádhera. nevypadneš. Jsme studentský typy, to z toho Přesně, nevypadneš, tyva. Ne? Přesně tak. Studníci Ne, tak vědomostí, bavíme se ne? o tom, jako Jo, je to kde tak. jsi byl, kde jsi skončil a to. No, jasně. A vlastně všechno to vychází z toho dětství a všechno Ano. to vychází z tohohle. A je to prostě pro mě je obrovský problém to, že přesně jak říká Michal, není ta autorita. A to celkově nemáš respekt k ničemu dneska. Jo? Nemáš respekt ke státu, nemáš respekt vlastně k žádným řádům, k nařízením. No, jenže, OK, to je prostě hrozný beru problém. to, je to takhle teďka nějak jako daný, nechceš mít respekt k ničemu, ale tak ho pak nevyžaduj. Jo. Jasně, no. Rozumíš? Jasně, Protože když jako ten Počkej. respekt nikomu neprojevíš, tak ho jako nemůžeš jako vyžadovat. A to je druhý problém, že teďka jako všichni by chtěli respekt, ale nemají ho k těm druhým. Jako. No To si jasně, myslím. ale 100%, ale to je zase o tom umět rozdat i přijmout, že? A to prostě se ty neumí by si tady rád, ta ty by si rád generace. jako, vůbec, ty by si rád Generace pod náma jenom neumí. jako rozdával prostě, no. Ale, a to my už jsme byli jako špatní oproti těm starším generacím, když to řeknu blbě, jo. Že nám říkali, že my už jsme nevychovaní, jo. Ale to je dobrý, pojďme zpátky k fotbalu. Jo, Už jsme to rozebrali. Klesíno, ještě na tebe mám tady připravenou takovou otázku. Ty jsi to už i jako vlastně ze začátku trošku zmínil, ale mě zajímá, jak jsi zkusil vlastně tu divizi v 21 a pak vlastně po 10 let ve 32. Tak máš tam k tomu nějaký nějaký rozdíly třeba, jako na který si vzpomeneš, že to je jako možná těžká blbá otázka, ale já ne fotbalový, nebo fyzický, nebo hráčský zkušenosti a tak dále. Ale já to beru tak, že vlastně i v Cibřině, i v tom Brodě jsem se potkal jako se spoluhráčema, co uměli fotbal. Jo, a to ti dělá. A to je vlastně jedno, jako když to vezmu jakou soutěž a dobrý trenéry, nebo záleží na jakýho dohazí na trenéra, což jako v Brodě starý šmejky, jako v pohodě věděl, byl celý život u fotbalu, ty tréninky dělal, bavili mě to. V té Cibřině to bylo to samý. Možná, nebo určitě tenkrát jsem byl jeden z nejmladších v té divizi, v té Cibřině. Nechci říct, že jako v Brodě jsem byl nejstarší, ale tolik jako třeba, že úplně takových starších pardálů tam nebylo, co já jsem třeba zažil jako v té divizi, jo, tenkrát. Že se to tak jako už tam byla ta střední generace a já si myslím, že to bylo jako nějak tak plus minus jako stejný, ještě si myslím, jako já vím, že to byl rozdíl 12 let, ale nějakou kvalitu to mělo, ta soutěž a říkám, tím, že já jsem byl v těch týmech, který oba dva jako měli tu hráčskou kvalitu, tak se hrálo jako úplně na pohodu, když to řeknu. Jako a v tom Brodě jsem to cítil ještě víc, protože už jsem měl něco za sebou a dokázal jsem to jakoby odhadnout a ocenit. Jo, na tu, když jsem byl v 1 nebo ve 20, nebo kolik mi bylo, jsem byl v té divizi v Sibiřině, tak to jsem to nějak tak bral, jako dobrý, mladý, hraju, super. Ale když se jako teďka na to podívám zpětně, tak i tehdy tam byl ten kádr kvalitní, takže jsem i díky tomu to jako vypadalo, měli jsme výsledky a takový, no. Jasný. Takže samozřejmě, kdybych byl v týmu, který bude mít za půl roku 7 bodů, tak asi na to budu taky nahlížet jako jinak, jo, asi. To je jasný. Ale tady
No, v tu dobu bych to jako srovnal i tou kvalitou, že to bylo jako asi na podobný úrovni. Myslím OK, si, že teď, OK, stačí. myslím si, že teďka asi bych řekl, že celkově ta nějaká kvalita toho všeho jde jako níž a níž, možná toho, jestli máme, Říká se to, no. jo, občas neříkám, Ještě. že úplně sleduju tady to všechno, ale když se na něco jako dostanu a podívám, tak si myslím, že to jde prostě níž a níž, ta Hmm, kvalita. hmm, Ale jako, hmm. to je jenom můj názor osobní, neříkám, že Jasný. jako, že to tak je, možná mě z toho někdo vyvede z omylu a řekne, hele ne, to je jako furt super, ale No, ale ono to bude tím, podle mě taky zase, že se přesně jak se jako posouvá ten trend toho fotbalu, že to bude třeba, dejme tomu, atletičtější, ale určitě to bude méně fotbalový, jako, teda za mě aspoň, jako zase můj názor. tak asi to tak je, no. Tak všude říkám, tak jako je to obecně mládí vpřed, takže všude mladí kluci, ale ne všichni ty mladí každý se musí vykopat. Otrkat, no. Vykopat, otrkat a s tím přijde pak nějaká kvalita, no. A když jako budeš všude spát jenom mladý, jenom že to je mladý, no tak tam nebude tolik fotbalovosti, ale bude tam zase víc běhavosti, no. Tak. Adame, ty jsi to chtěl doplnit? Ale já vlastně jsem asi chtěl říct, že já si nemyslím, že ty soutěže by byly pomalejší než dřív, ale určitě v nich chybí větší rozdílovost mezi těma hráčema. Jo, přijde mi, že dneska i celkově hrozně hráčů je na podobný úrovni. Dřív ta rozdílovost mezi těma hráčema byla daleko větší. A to souvisí asi i s tou, řekněme, úrovní atletičnosti versus úroveň té fotbalovosti té soutěže. S tím i souhlasím, člověče. Což měla problém obrovský jako liga dlouho. Já si pamatuju, když já jsem chodil na Bohemku před 15 let, před 10 lety, tak prostě všichni běhali, všichni souboje, všechno, ale nikdo neudělal kličku. Jo? A prostě tohle to dřív v tom fotbale bylo. Dřív si chodil na to individuality, dřív si chodil na to, že někdo něco improvizuje, vymyslí, protože v tom nebylo tolik taktiky, nebylo v tom to video. Tak jasný, ty si ani nemohl studovat tu kvalitu toho soupeře. Taky Jsi vlastně jako nevěděl, do čeho jdeš. Dneska všichni jako vědí ty základní návyky, vědí ty základní věci, kdo kde stojí, kdo kde se hejbá, a to jako nahrává tomu, že ta individualita to má daleko těžší. Jo? A teď říkal vlastně Pody, když přišel na Spartu do Bčka, tak říká, hele, tam neexistovalo, že štítový záložník se ti stáhne někam na stranu. Takže my jsme furt trénovali na lajně 2-2 a když to vyřešil, tak si šel, vole, 30 metrů, protože tam nikdo nebyl. Jo? Dneska už jako vyřešíš 2-2 a tam přijde třetí. Jo? A jako přijde hned. Ten fotbal se prostě jako posouvá, vývojem a posouvají se všechny sporty a to je prostě nějakou dobou a takhle to je a proto je těžký to srovnávat ty doby. Ale myslím si, že takhle to asi nějak bude, že bude méně individualita, méně toho improvizačního řešení, který je vždycky strašně zajímavý. Asi jo, hele. No hele, pak tady pak si odskočil teda na Vyšák a pro nás hodně teda zajímavý, nebo mě konkrétně z Buzany. jo. Tak to bylo vlastně, skončil jsem teda na podruhé v těch Budějkách, už jako jsem si říkal definitivně, jako zlomím ten velký fotbal už do toho, že na to kašlu. Tím, že předtím mě chtěl pan Klíma na Vyšehrad, tak samozřejmě linka byla na to hodit telefon, jestli by byl furt zájem, tak byla to 3. liga, furt 3. nejvyšší soutěž, takže mě bylo, já nevím, 35 nebo kolik, jsem si říkal ještě. Jako umělka, ale ty jo. Jako umělka, jasně, no, tak Jarda ti to vysvětlil, že no, tady umělka já jsem tam byl taky, Takže vlastně, hele, super, možná došlo na jeho slova, hele, jsem neříště až ve 40, takže mi to možná fakt jako prodloužilo kariéru, takže on vlastně asi věděl, o čem mluví tenkrát. Jarda ví, no. Takže šel jsem na Vyšehrad, tenkrát ještě tam pak přišel jako myslím Pepa Čtvrtníček a to, jo, ještě Míra Hendrich, starý pardal, tam bylo tady to jako tým jako dobrý, ale samozřejmě tak znáš pana Klímu, že je to trochu složitější a myslím si, že nejsložitější to mají ty borci, co něčím jako prošli. Nevím. Až takhle to. No, jako tak, že jo, ten... Já myslím, že na vás si právě nedovolí, jako. No, tak ale půl roku přede mnou, nebo jak to bylo, tam skončil Radek, kdo soudil, že jo, protože taky ten mu prásknul nějak dveřma snad dokonce o půli zápasu a vlastně jako, neříkám, jestli jsem odcházel ve zlým nebo něco, ale taky pak přišel moment v zimní přípravě, kdy mě tam zase začal školit a vysvětlovat, jak malýho kluka, kdybych jako nerozuměl fotbalu. A v tu chvíli já jsem řekl, hele, dost, já tady jako nebudu, jako jo,
nebo nebudu, jak se mi tohle se mi nelíbí, řešil jsem to tenkrát s panem Zvoničem, tam byl. No a do toho skočil ten Pepa Huňáček ze Zbuzan, zavěsil. Strašně zajímavá postava. Jako, to musíme, ale tam byl tým, tam jste byli fantastický. Telefon a já mu říkám, hele, OK, ale podle mě je to nesmysl, protože jako Klímič za mě bude chtít peníze. Tak říkám, bylo mi nějakých 35 nebo kolik táhlo mi, 630, tak říkám, tak počkej do léta, já to tady teda taky nějak vydržím a budeš mě mít jako zadarmo. Ne, já tě chci hned a to, hele, ty vole. To je blázen, ty vole. Já jim, asi to můžu říct, já si myslím, že on tenkrát za mě vyslovil prostě 90 000, jo, dal mi jako slušný peníze, velice slušný na divizi. Jasně. A jako posklad, a zase můžu říct, jako to asi jeden, jsem byl za 30 000 jako v divizi, jako, jo, takže. No. Tak tam byl, že tam jste měli super tým. Tam byl Máriolička, Radek dosoudil, Mára Kincel v útoku ještě, vlastně jsem ho zažil ještě na hřišti a Ráďa Šíl, ten byl zrovna v trestu. Jo, ten tam nikoho, ten tam toho rozhodčího. Jo. Lauši tam byl, Lauši, jo, vlastně nebudem zapomínat na Laušiho, jo. Richard tam s náma pak začal chodit trénovat. Jo, do Baga byl dobrý Richard. Na pici, prej. Tak teď se dokážu představit. No ty vole, takhle hele, Radek Šíl, Máriolička, Mára Kincel, já, pak ještě Ríša Kaloc třeba, jo, a teď tam Richard Chudák v Bagu, no, takže to, ale ne. Jako, ale pro ně, hele, ona to, škoda, že teda se nepřipojila, ale ona to vzpomíná, jako, že to pro něj bylo úplně wow, jako. Jo, já si myslím, že musel být ve finále, tam byl Luboš Urban, trenér, takže tam měl vlastně borce, který jako trénoval ligu, druhou ligu, takže vlastně i pro toho Richarda vlastně, on dělal, to byly jakoby normální ligový tréninky, co si pamatuju, já jsem ho zažil v Budějovicích Luboše, takže jsem mohl porovnávat, co jsme jako trénovali tam a jak se pak trénovalo ve Zbuzanej, takže i pro toho Richarda to byla fakt jako velká škola i těch tréninků, i těch lidí kolem sebe, co měl, že jo, jako Výšu zbráně, že jo, tam fakt byl jako skvělej tým, no, akorát si myslím, že jak mám Pepu Huňáčka rád, tak podle mě si jako asi nespočítal, co všechno bude stát. A furt to vlastně hypoval, jo, protože on přišel, já jsem vlastně mu dohodl Ríšu Kaloda, který se vlastně vracel z Rakouska, ten byl tenkrát někde v Rakousku. OK, a on i přesto si dohodl Pepu Čtvrtnička. Zase za nějaký nesmysl peněz, jo. A já mu říkám, hele Pepo, ale ten Pepa, ti tam nebude čtvrtná, ti tady nebude hrát, jako, ty tady máš Richarda, jako. Nedělej to, proč? Ne. Jasně, tak já ho teda neudělám. On začal příprava čtvrtňa v kabině, veď, říkám. Ale to je jako, to je manažerský neštěstí. Pro mě. Pepa Huňáček, musím říct. Ne, promiň, já jsem, jestli můžu do toho jako skočit, jakože... Jo, kákej. Ale já si pamatuju Zbuzené ještě ve 3. třídě. Jo. Tenkrát měli problém postoupit přes Kosoř a pak z okresu a to. A ten Pepa tam furt byl, jo. A dobrý je, že třeba, já myslím, že v okrese snad trénoval Zdeněk Hašek, jako jo. Tam byl, no. Jo, jakože to byl neuvěřitelný projekt, jako jo. A teď ten Pepa, to je druhý člověk, který jako v tom fotbale nechal všechno úplně, jo. A musím říct, že jako jsem nezažil člověka, který jako furt stejný blázen, jako nehledě na všechno, jako jo. A musím říct, že jsem ještě jako ani neviděl i, že ten příběh z Buzan, já jsem byl jako delegát na posledním zápase, když byli v ČFL, jo, a Pepa vlastně říkal, ne, přihlašujeme, vole, není problém, vole, jo, ale vole, to mám vyřešený, vole. To je jeho nejčastější věta, není problém. Není problém. Já říkal, Pepo, ty vole, jako, ty jako nemáš zaplacenou ani za tu mládež, ty pokud, v pondělí platím, brácho, není problém, vole, jo, a teď prostě, a teď prostě já tam přijel za rok ještě na tu Duklu B, která tam teď hraje, že jo, jo, a teď jsem tam vlastně jako přijel a říkám, tak co Pepo, jak je, a teď si viděl toho Pepu, Ádo, prdeli, vzali mi fotbal a jdou do hajzlu. A teď si, víš, teď si poprvé toho Pepu viděl, že vlastně jako fakt úplně, víš, jakože, jo, jako fakt... Ale je mi to jako, líto, ale může si mě to jako strašně mrzí z toho důvodu, že v těch jako ty Zbuzany jsou jako tým,
který jako spousta lidí nemělo rádo, protože ta vesnice prostě a teď ten Pepa samozřejmě té slibotech jako největší, kterou snad znám. Tak jo, hlavně přijede tím Mercedesem, krokodýly na noze, vystoupí s těma Jo, bílejma jo, jo. krokodýlama a jdeme Jo, na fotbal, jdeme se bavit. Taxikář. a ten Mercedes na střeše tu taxikářskou zadu. Jo. Ale to je jako Ne, hele, ale prostě máš feedback. pravdu. Pepa, ten kdyby měl miliardu, tak ten jí tam utopí v tom fotbale. Úplně s přehledem. Čekaj, Úplně. Ani nad tím jako nepřemýšlí. Ne, bylo by mi to jedno. A Tak teď- by to tam hele. prostě dál a pak by zjistil, ty já nic nemám. Jo, on byl pak jako, tak ne, jako tak to je, ty lidi, on tak miloval ten fotbal, že by Ne, ale do toho dal úplně. úplně všechno, jako. Ne, a To tam je klobouk nejlepší, dolů že- před tady těma lidma, protože to Jo, je ne, blázinec, 100%. Jako 100%. Akorát si to dostal na úroveň, kde už tě to jako přerostlo. No tam už Jo, pak kde už jako, ono, když jako vyděláváš X a to Y, který děláš do fotbalu je větší než to X, tak je to v prdeli. Jo. Jo? Ale musím říct ještě, že vlastně jeden krajský rozhodčí od nás z Kladna, tak vlastně žije několik let, už dlouhý roky má i dítě, s dcerou vlastně Pepy Hoňáčka. Jo. S Markétou. No. No, A to tam já je- znám, tam to je Lukáš, ne? Lukáš Hájek, no. No, tak jsme A tam tam je- potkávali s Lukášem. A ten Hajčus třeba říká, no byli jsme na dovolený jako Markéta a Tchýně a to, a říkám, no Pepa, seš debil, ten nebyl 25 let na dovolený. No, ten Ten nebyl nebyl nikdy nikde, ten má fotbal, vole, taxikář, ten jede. Jo, to je jako... ten nebyl, to je, hele, fakt, že jo, to Ten jezdila nikdy jako nevybere. Markéta, Lukáš, jezdil jeho synátor Zelíčko s Jo, manželkou Zelí. a Pepa nic. Ten Pepa, Ale Pepa vole, vůbec, na- jako neexistuje. v A autě, doba, když přiješ do těch Buzan, tak je tam furt. No, je to- Jo. letiště, a když dodělal, tak přijel na tu, že jo, tam byla hezká ta hospoda na tom hřišti, že jo, tak je tam. A ještě fakt- on měl vlastně tu nafukovačku, že jo? Jo. To byl jako průser první, jako obrovský první průser z Buzan, byla ta nafukovačka, že tam vlastně nějak, já nevím proč, ale šla do No prdele, že jo? spadla. Vítr, podle mě kvůli větru to spadlo. Ale nejlepší na tom je, že potkáš ty lidi a ten Pepa ji nejdřív. Pepa už jí má jako tu nafukovačku, to je jako jasný. Už několik let, jo, tu novou. Jo? A teď se jenom posouvá, že někdo ti řekne, no před rokem mi říkal, že jí má v Budapešti. A já tam teď byla, Pepa mi říká, mám jí v Bratislavě za týden jí stavím. Ale to je jako Pepa, to je jako skvělé. Jako musím říct. Ne, jako já na něj jako nedám dopustit, fakt jako byl to nadšenec, jako do fotbalu fakt blázen, pro nás by se tam rozdal, Tak. pro mě to byla super stace, že já jsem tady v zimě, jsem se převlík do mikinky, udělal jsem 10 roků to je a byl jsem dobrý, v hale. no. Víš? Jo, Já jo. jsem pak poznal zimu jenom v tom přáteláku o víkendu. Když jsem si vzal rukavice, kulicha, tak i v tomhle to bylo super, že vlastně i k tomu jako tělu jako fakt strénoval v nějakých hraních, kolik to tam mělo 16-17 stupňů ta hala a úplně jako na pohodu, takže a lidi taky, kolektiv tam byl super, jo, jsme se tam sešli, to byla fakt jako skladra azura, jo. A zase fotbalisti prostě to. Já jsem tam tenkrát přišel, zahraješ, no. Já jsem tam přišel vlastně na jaře, na jaro z toho Vyšáku a jestli si jako dobře vzpomínám, tak já si myslím, že od ČFL níž my jsme byli nejlepší tým od ČFL níž jako na jaře. Akorát nám to už nestačilo na postup, ten nám chybělo jako pár bodů, nám chybělo, nevím kolikátý byli jako po podzimu, ale jako na jaře fakt jsme měli šňůru. My jsme jako prohráli, nevím, jednou možná, jo. Všude jsme teda byli milovaní, kam jsme přijeli, to bylo fantazie. To bylo na mojí a na Dosyho psychiku, to bylo paráda. Třeba do takového Brandej se nad Labem, tam jsme se těšili. Tam je to úlet. Tak Dosy, ten podle mě si ještě nezavázal kapačku a už měl všechny jména, co existovaly. Ne, jako fakt, to byl jako blázinec, to já jsem říkal, co tam jako i ženský, jo, co tam jako na něj hulákali a to, ne, pak na hřišti to samý, jo. Ale tady nehraješ ligu, na co si hraješ, ne, teď jako, řekneš OK, nehrajem, no, tak hrajem stejnou úroveň jako vy, ale my už máme jako konec, jako. A teď jako on furt do tebe šije a tenkrát jsem se hrozně smál, ne, ten kdo si mu říká tak jako úplně v klidu, hele, víš co, nařiď si budíka na 4. Ráno musí být 5 kasy, já si v klidu dostanu v 8 a zajdu si na snídaní. Kámo, a bylo ticho. To normálně ten Boris nevěděl, co mu na to má odpovědět, protože jak mu jako nadával celý zápas. Ten, kdo si mu neřekl vlastně v tu chvíli nic prostýho, byl úplně jako, a jenom ho takhle odpálil. To je nejlepší. Já tam stál vedle, smál jsem se, říkám, no, pak jsme tam vyhráli, že jo, a bylo jako vyřešeno, ale to je jako Brandej, to byla velká škola, jako tam jsou určitý prostředí, který umějí jako vytvořit. Jo, tu lásku tam, k jednomu k druhému.
tam se hrálo skvěle, jako no. Takže říkám to, z Buzany zase jako štace, na kterou nedám jako zapomenout, nebo jako nedám asi zapomenout, protože fakt i díky těm lidem, co jsme se tam sešli, tak to bylo jako super. Akorát bohužel, no, dvě a dvě jsou vždycky čtyři, že jo. Nejsou tři a jedna ti furt zbývá, jo, takže tam se pak jako už nedostávalo, jo, takže... No, takže a nechal jsi tam něco, jo? No, jako svým způsobem, jo, ale zase jsem si, díky tomu jsem řekl, že vlastně se pak něco stalo, šel jsem do toho Vyškova zadarmo, vlastně, já jsem pak šel do toho Vyškova, ale to tam ještě něco k tomu musím jenom to, že já tě jako sleduju, že nebo se jako bavíme, jsme nějak ve spojení a já jsem si říkal, jako já tu Moravu moc se přiznám, jako nemám pod palcem, říkám, tak klasičný dom na Moravu, no tak tam dostane nějaký job plus samozřejmě prachy, fotbal, tak asi nějaká holka, nebo nevím, pověz nám, jak se tam vyloup, to mě úplně já vlastně jsem se, samozřejmě jsem se, jako rozvedl jsem se, nějak jsem to jako, tak jsem to koulel v Praze, že jo, no a pak jsem se seznámil s holčinou a ta byla z Vyškova. No, tak jako prostě já teď jsem dobrý jako v sociální sítě, tak jsem jako občas vypálil, že jsem ve Vyškově, no a ozval se mi Honza Trousil. Ten to tam trénoval a já jsem Trusku znal. On bydlel vlastně, jak já jsem z Újezda, tak on bydlel vlastně jeden čas, než se pak odstěhoval na Moravu, 5 minut vedle mě. Takže jsme se občas v zimní pauze jako o dovolení potkali tam jako na pivku, takže jsme se znali, že já už ho znal možná od 19 let, protože já jsem ještě po dorostu, já jsem tam teda nehrál, ale byl jsem na přípravě tenkrát v Neratovicích v druhé lize. A tam jsem tenkrát poznal vlastně jako Trusku. A no takže on se mi ozval a já mu říkám, ty Johnny, no ale to není jen tak, já sem jezdím jako na víkendy, víš co, mám jako holčinu a to. No a on nějak furt jako a to. No a pak to byla MSFL? Jo, to byla MSFL. Jo, a on mi říká, hele, my tady máme prostě toho zahraničního majitele a jako jsou tady občas ty Afričani a jako že má nějakou dlouhodobou vizi jako postoupit jako s tím. No a já pak prostě nějak se to jako dohodl jsem se jako s bývalou ženou, že se to teda nějak jako udělá, že to dáme jako dohromady, že teda můžu jít jako a jakoby z Prahy na Moravu a to, že jo, vyřešili se děcka a takový. No a vlastně od té doby jsem tam zůstal, no. Pak se jako postoupilo, vlastně do druhé ligy se to povedlo, tenkrát sice jakoby od stolu, ale díky covidu, že jo, my jsme vlastně byli první potom, než se to přerušilo, nebo byli jsme druhý, ale měli jsme o zápas míň a oni to pak nějak přepočítávali body na zápas a my jsme díky tomu skončili první. A oni nám nabídli, vlastně Vyškovu nabídli, jestli jako chtějí jít do té druhé ligy. No, tak... A pro mě, kdo tam byl první, pamatuješ ještě před vámi? Myslím si, že tam bylo Slovácko B. My jsme s nima tenkrát řachli u nich, no jo, ale to si zase dostal v repre-pauze. A šel se ti tam rozehrát Honza Klimentu, CDK Polniku. Jo, tak tenkrát tam šel Klimy a 3 kusy, to tam uklidil. Na place Helebrand, který ho tenkrát koupila Slávy a poslal na zpátek do Slovácka zase, jdi si zahrát za Bčko. Kubala, co je v Baníku a nevím ještě kdo ještě. Slušná sestavička, ty tam přijedeš, tak nějakou dobu, jako hraješ s nima nějak vyrovnaně, OK, no a pak se projeví ta kvalita a jako lehnou s tím triku. Jo, no ale takže jste postoupili. My jsme postoupili a jako teď jako nechci říct, že panika, no ale víš, jak to je, když je tady jako amatérský klub má jít jako do té profi soutěže. Jo, takže první se vyřešilo nějak, kde se bude hrát, takže se oprášili Brnovice, což jako pro mě bylo super, já tam ještě jako v roce 2006 hrál, tenkrát ještě jako v úvodovkách těch slavní éry, když už ale končila, ale hrál jsem ještě na tom stadionu, který vypadal jako hezky. Říkám, jo, takže tam to bude mít jako atmosféru. No a ještě to bylo takový, jako že teda budou ty cizinci, že to bude super, že by už mohli dostávat pracovní víza, protože do týmu SFL byl problém, to byly jako turistický víza a dostal se je na 3 měsíce. Takže Boris ti přijel v únoru, ale v květnu ti odjel. A ty jsi prostě jako hrál tady do půlky června, že jo, tu soutěž, jo. Takže najednou si jako tady celou dobu vála, tady byli třeba, a fakt tady byli šikovní jako borci, musím říct, jo, i ty jako mladí. Jo, stoper jeden se mi hrozně líbil, a to samý, jako stejný příběh. Přijel, hrál, super,
a v květnu ti končily turistický víza. A Hmm. musel se prostě vrátit. Nebyli schopni do té třetí ligy mu vlastně tady garantovat nějaký pracovní vízum, protože to je vlastně amatérská soutěž a to prostě nešlo to jako. No tak jsme začali tu jako druhou ligu, se to jako poskládalo v podstatě tady, já nevím, jestli já a tenkrát tady byl ještě Pavel Simr, který, že jo, kdysi za Brno a pak letal ve velký meziříčí, miliarda gólů. Nám vlastně přišel pomoct na tu sezónu do tým MSFL, kdy jako konečně jako jsme měli útočníka, tak to jsem byl já, on a pak možná ty dvojčata Winterové, co měli nějakou jako zkušenost s nějakým jakoby větším fotbalem. A zbytek tady fakt šli kluci celý z té třetí ligy a jako poperte se, jo. Jedinej pán, ale záchrana přišel teda vlastně v létě, abych nekecal, přišel ten Benny Kanakimana, jak je teďka ve Blonci, tak ten vlastně přišel, jasně, abnormálně rychlej a to bylo všechno. Jo, prostě teď jako taktika, když to řeknu blbě v lese, jo, ale dobrý prostě byl, měl nějaký jako špatný stránky tady to, že jako, ale to se všechno se dá naučit, když to řeknu blbě, když bude denně mlátit do balónu, tak se naučíš jako pořádně přihrát na centrovat, vystřelit. Takže ten se jakoby zvedal a díky té své rychlosti prostě to jeho nikdo nechyt, jako v té druhé lize, jako ještě na něj nebyli připravení, teď on je jako byl, tady ty černoušci, jako jim se nechce moc bránit, takže jako sice jeho levej back útočil, to bylo hezký, no, ztráta, no, my to nakopli a tam byl Benny na půlce, sám. Nikdo ho nechyt, jako tohle už nešel chytnout, protože levej back to má bránit, tak ten chtěl centrovat, jo, ten se o balón, nedostal ho, ztráta, to, takže to byl jediný vlastně Benny tady a vy se to zachránili, ale tři kola do konce jsme porazili Jihlavu jako ohromný, jako musím říct, ohromný jako úspěch tady pro ten Víčko, protože si myslím, že tomu absolutně nikdo nevěřil. Jako, možná ani my v kabině jsme jako tomu jako nevěřili, že se něco takového může, jako že pod sebe dostaneš, já nevím, koho tam byl Třinec, Žižkov, vlastně jsme dostali ten sestoupil, že jo. A vlastně další sezóna začala jako dost podobně, akorát se to doplnilo, přišel ten Alexis Alegi, co je taky v Jablonci, a v průběhu podzimu přišel Samson Dvech, co je v Plzni. A furt to bylo v nějakém režimu jako 3-4, tady jako cizinci. Musím říct, že teda ten náš bývalý majitel, ta Rainbow, ta skupina, tak asi fakt měli nějaký jako ty scouty, jako, nebo tady ty akademie měli v topu, protože fakt jako přiváděli hráče, co se jako dokázal vlastně pak tady prodat. No a my skončili, já nevím, druhý po podzimu. Jo, to ještě byla sranda, to byla předsezónní tiskovka, tam seděl já jako kapitán, Honza Trousil jako trenér, Zbíňa Zbořil generální manažer a přijel ten náš majitel na tu tiskovku. Ten Kingsley Pumpong přijel z Ameriky a teď jsme tam byli na té radnici tady ve Vyškově a teď tiskovka, on si vzal slovo a on byl takový jako mohutný chlap, ale mluvil hrozně potichu, ne? Teď začal mluvit anglicky a teď jako mluvil a teď já se nerozumím na anglicky, to není možný, kam o jakým jako postupu tady mluví. Tak my jsme byli rádi, že jsme se zachránili, jako jedem úplně stejně a ten Borec tam normálně začal vykládat, jak jako budeme hrát o postup a že maximálně do 2 let chcem ligu, ne? Já tam normálně jsem se popotil, ne? Teď padaly ty dotazy novinářů, jako, no, tak se jako tam jako nechtěl pokosit majitel, jak se jako odpověděl, jo, jasně, máme ambice, jo. No ne, teď jsem si říkal, no tak, no hele, a po podzimu boom druhý. Ty vole. Jo. Teď přišli prostě, je teda pravda, že pak v zimě se jako tady těch cizinců přijelo mnohem víc, už to bylo takový jako fakt na hraně, protože už tady bylo hodně, možná víc než jako nás a teď to ukočíruj, to jako nebyla sranda. To nedělá už dobrotu, no, pak. Takže pak vlastně nebyly výsledky, odskákal to i jako vlastně on zatrousil. To vlastně bylo tady jsme ve středu prohráli v Prostějově. A my jsme jako nehráli špatně, to musím říct. Já jsem vlastně asi 3 kola nehrál, jsem byl zraněný ze svalem, když jsem to jako viděl i z nadhledu, z té jako tribuny. Nemůžu říct, že jsme hráli špatně a my nedávali góly. A teď vlastně nebyly výsledky. Teď my jsme jako prostě za 7 kol měli, já nevím, 4 body. A teď samozřejmě chci hrát o postup, no tak jako to vypadá blbě. Jo. Takže Řách vyhodili Honzu,
teď jako sehnali teda trenéra Honzu Kameníka, co tady teďka je, ale ten byl vlastně nějaký problém s jeho jako IDčkem, že nemohl být do toho zápasu. Takže zápas proti Slávii B v televizi jsem odkaučoval já s Rostou Horáčkem jako s trenérem golmanů, který měl licenci, na něj to bylo a já tam vlastně jako jsem to postavil jako v konzultaci s Honzou Kameníkem a to jako dobrý 2-2. Pak už si to vzal Honza a už zase začal trénovat jako hráč, dobrý, a jeli jsme udělala se šňůra a vlastně jsme skončili druhý a šli jsme do té baráže. Do té baráže, Což teda na baráž mám svůj názor, jako to je prostě, já říkám leta, že z té baráže asi nikdo nepřeleze, to je prostě. Ale tam je ten rozdíl v té kvalitě strašně velký, tak velký. Strašně velký rozdíl v tom prvním zápase, že ty se musíš srovnat s tou vyšší kvalitou té první ligy. Oni na tebe vlezou a vlastně ty se nemůžeš přirovnat tomu tempu. Jako, a teď, já vím, že to není jako ten výkonnostní fotbal, to se baví. Ale tak to se teď bavíme, jako už jsme skončili ve Vyškově. Takže... To srovnání prostě je jeden první zápas do Zlína, hraje s nima super zápas, ty svoje šance nedáš, nějaký, a teď oni si vytvoří dvě, ale tu jednu ti promění. To je ono, to je ono. A to je ten rozdíl v té kvalitě, prostě. Že to je ta kvalita. Jako, tak. Teď a přijedou ti na odvetu, zaparkou tam tenkrát Vrbič zaparkoval autobus a my absolutně nevěděli, co s tím. To je pravda, jo. A pak si četl, jo, jak Vyškov byl hroznej. Dobře, ale zase, první zápas, ten v televizi nebyl. Ten, kdyby dali nás první zápas v televizi, tak by si řekli, a ten Vyškov ten nehraje vůbec špatně, jo, protože si myslím, že jako minimálně jsme byli vyrovnaný tomu Zlínu. Pak samozřejmě odveta, no to přijel s tou jako taktikou a my si s tím neporadili, to tak jako prostě bylo. A skončilo to vlastně 0-0. Takže zaslouženě si, jako, pro co si přijeli, to si odvezli. A teďka s tou Karvinou vlastně, že jo, teďka na konci sezóny to bylo jako dost obdobný. Akorát jsme začínali doma. A si myslím, že taky vyrovnaný zápas. Karviná byla jako nervózní, já si myslím, že z nás měl jako velký respekt, protože už to vlastně po druhá sezóna za sebou, jako co jsme byli v baráži, já už u toho nebyl jako hráč, teďka už jsem byl vlastně jako v té mojí pozici. A takže velký respekt, to jsem viděl, jak jsou jako nervózní, ale zase, my nedali šance, protože tím jsme se jako dost trápili celý jaro, zase se jako proměnili a oni zase tu jednu proměnili, takže prostě vyhráli 1-0 a jeli domů, jakoby relativně v klidu. A tam na nás vlítli, neuznali jim góla, ale pak jsme začali mít šance my. Oni to přežili, protože my jsme to asi neproměnili, no a oni si v druhé půli prostě se zase tu jednu šanci našli, proměnili a bylo vlastně, jak je zase 1-0 a 1-0. Takže my máme s Vyškovem 4 zápasy v baráži, máme 0 střelených gólů, takže každému jako vysvětlovat, hele, my jsme nehráli zase tak jako blbě, kromě... Ale ne, no tak kdo to zná, Klesič, tak tohle prostě ví. Ale to je jenom ten odskočení k tomu, že já prostě tu baráž tenkrát, když vyjela, já nevím, kde už já jsem tenkrát asi už byl buď na Vyšehradě nebo ve Zbuzan, to jednou už jsem byl mimo ten fotbal, nebo velký, a říkal jsem, že říkám, tak to nemůže nikdo postoupit v životě. Jo, jako prostě... To vidí, to by se ti, nevím, co by se ti musel sejít v druhé lize jako za týmy a za kvalitu, aby z té baráže někdo dokázal jako prostě vyjet, jo, protože furt to je poslední leta máš. Jeden tým, který je jakoby v uvozovkách ligovej, exiligovej, který se ti chce vrátit, který tu kvalitu má, ať už to bylo první sezónu, to jsem tady byl ve Vyškově, tak to bylo Brno, to bylo odstřelení kvalitu, takže to vyhrálo. Zatím už nebyl nikdo, kdo by jako v baráž projel, jo, tam jako. A další rok s náma, to pak měla Dukla šla nahoru, Karviná, my jsme vlastně hráli s Karvinou vlastně taky skoro do posledního kola o to první místo, takže Karviná si to jako ubojovala a teď tam byl jako Vyškov, no, prostě jako Vyškov šel do baráže a nemá takovou kvalitu, jako kdo ti tam prostě skončí, ať ten Zlín nebo kdokoliv jiný. No, to je ale letos taky, co tam bude, no, tak tam bude asi nějaký Zlín, si to jako v klidu jako asi uhraje nějakou svojí zkušeností, jako neříkám, že to budou válcovat, jejich výsledky 1-0 a podobně, 2-1 budou dost častý, protože drží je golman. Myslím si, že Zlín má jako ale ten tým tou kvalitou na to, aby to jako fakt jako vyhrál, když si jako nějak udrží nějakou jako výkonnost. No a teď je otázka, kdo skončí druhý, třetí. Nemáš tam zase nikoho, že Brno má svých problémů dost, takže to taky nevypadá na šlapaně na to. Jo, Opava
taky to není úplně tak jako v topu a Myslím, zase že tam Opava nemá, po tomhle víkendu má problémů ještě no, víc. tak jako No, těch to je, akcích samozřejmě ale jsem to si ne, psal ale to teďka s je zase klukama, jiná věc, to jenom říkám, jo, ale že to prostě nás jako mrzí strašně. muselo by se to jako sejít, abys tam jako fakt měl třeba nějaký 3 nadupaný týmy, jo, Hmm. že jo, může se stát, příští rok někdo spadne z ligy, může se srovnat Brno, který prostě, jestli změnil majitel a zlepší se to tam, tak jako ty ambice bude mít furt. A může se tam zvednout zase Opava nebo někdo tady z těch. A pak už teoreticky bude mít někdo v baráži jako šanci. Ale jako dokola, když to řeknu, blbě, tam bude hrát o baráž, já nevím kdo, tady z těch jako týmů, co prostě v úvozovkách ani nemají tu ambici nebo možná možnosti, kde hrát. Oni spíš ani nemají, oni spíš ani jako to nemůžou reálně hrát, jako jo. Ale teď my bychom hráli na Bohemce. To je úlet, tohle nemám rád pak, no. No, jo, a teď, hele, zase je otázka, dobrý, ale... na Moravě ti nikdo nechtěl pomoct. Jo, to taky. No to je jasný, jo, že ty týmy okolo... protože prostě proč by si pouštěli nějakého jako dalšího, že jo, konkurenta, no ale tak celkově, že jo, je tady pár týmů, co tu ligu hraje na Moravě a teď jim tady naroste jako Vyškov a proč by si najednou měli mezi sebe jako pouštět dalšího, kdo by jim jako mohl obírat o body nebo něco takového, nebo nevím, takhle to čtu, protože fakt ti tady nikdo nepomohl a jeli by se na Bohemku, no tak jako dobrý, no. Já bych zůstal doma u dětí po zápase, to by byla asi jako jediná výhoda. Jako pro lidi z Vyškova by to bylo úplně jako například, co tady jako já si myslím, že nám tady na druhou ligu jako chodí hezký návštěvy, že to je furt okolo jako 700. Jak kolik je to? 2 kilometry Drnovice, kilometr? No jasně, tam je to úplně já to beru v podstatě jako v uvozovkách jedno město, samozřejmě nejsou, ty lidi jsou na to citliví, Drnovice je prostě Drnovice a Vyškov je Vyškov, ale prostě je to fakt 2 kilometry. Drnovicích, kteří jsou na to citliví, moc není, ono to moc nevidí. Ale je to prostě fakt tady 3 minuty projedeš, mineš za ceduli konec Vyškova a za další 3 minuty možná ani ne, jsi prostě na začátku Drnovic, jo, takže to je prostě seš tady a ty lidi ti chodí, jsou jako za to rádi, že se sem ten fotbal jako vrátil nějaký velký. Takže pro ně by to byl úplně nesmysl pak jezdit do Prahy tedy 2,5 hodiny. To je jasný, to je nesmysl. To je úplně ten nesmysl jako celkově samozřejmě. A to je prostě... No Hanzi, ty jsi já jsem se chtěl zeptat jenom, pak klidně se ptej, mě zajímalo teď, jak to tam vypadá, klesi, co nějaký teda ambice, nebo jak je teď ten klub jako nastavený, jako, co se tam chce, nechce, nebo... Vlastně loni v zimě se změnil ten majitel, to Rainbow to pustilo té skupině investorů Blue Crow, oni tam už byli asi investory dřív i to Rainbow, ty vlastně vlastní to Leganes, s kterýma postoupili ve Španělsku do první ligy. My jsme tam v zimě byli vlastně na soustředění, jsme užívali ten jejich areál. Loni ty ambice byly ještě jako na tuci takový, že chceme postoupit. Bylo to i tak rozjetý, tak ono asi, když jsme byli po podzimu první, tak by byl nesmysl, aby přišel nový majitel a regele a postupovat. Teďka myslím si, že nejsou úplně, jako nemáme jako za cíl, nebo jako, že by nám někdo přikázal, musíte hrát o postup. To jako nezaznělo. Samozřejmě každý děláme fotbal kvůli tomu, abys vyhrával a byl co nejvejš, takže teď asi de facto ani nikdo říkat nemusí. Ale nejsme pod nějakým tlakem toho, že musíme být úspěšní, protože bereme jenom postup. Navíc v létě se tady změnil ten tým, řekl bych, ze 70% se to postavilo nový, takže asi nikdo ani moc jako nevěděl, jak to vlastně bude vypadat, jak si to sedne. Tady fakt zůstalo z toho kádru z loňska, nevím, podle mě 5 lidí možná a zbytek se prostě postavil novej, úplně novej. No ale možná to není tak třeba fotbalový, tak hezký, jak to bylo, když jsme tady měli jako hodně cizinců, jako protože to jako fakt byli fotbalisti někteří, tak jsou běhají v lize teďka, takže jako Mecoko, co tady byl půl roku, tak je ve Slovanu a bude hrát ligu mistrů, jo, takže tady byl, jo, takže ale je to... To je taky liga. Je to taky liga. Ale je to prostě zodpovědnější, díky tomu, že na tom hřišti máš zase víc Čechů, to tak prostě je. A možná i díky tomu jsou ty výsledky, že není to jako tak fotbalový, ale vyhraješ ten zápas 1-0. Hraješ prostě zodpovědně. No to jo, a co ty ambice, nebo jak to tam teď jako vnímáte? Tak já jsem to říkal, ambice nejsou úplně, jako nemáme cíl jako před sebou, jako tenkrát, ale musíte hrát o postup. Ale... Takhle je to složitý tím, že vlastně jako když
vlastně problém jako je, že ty vlastně buduješ tu infrastrukturu až potom, co vlastně uděláš ten sportovní úspěch. Tak, A to je v Česku jako pravidelný. Jo. Vem si, že Znojmo stavilo stadion, až když postoupilo do ligy. No, protože ta municipalita ti vlastně předtím, než musí, ti ten stadion jako nepostaví. Nikdo ti to nepostaví. Až když jako přijde 5 000 lidí z toho města a řekne tomu starostovi, tak kámo, jestli nebudeme hrát ligu kvůli tobě, tak jako my už tě volit nebudeme. Tak on řekne, jo, OK, tak my ten stadion stavíme. My to postavíme. No, a vlastně to je jako ten problém, že ty vlastně pak spadneš, že ten stadion máš na máš jako aspoň to zázemí, ale už se jako málo kdy vrátíš, protože u těch klubů je ten sportovní úspěch není moc opakovatelný. Když se podívám, tak jako Chrudim funguje, ale má svý provozní problémy, těžko se tam schání peníze, není to klub s velkým rozpočtem, ale zázemím už vůbec ne na ligu. Jo, pak tam máš Opavu, která ale opakovaně podle mě tu ligu jako hrála a nikdy nevybudovala tu značku. Řekněme, že to není prostředí, kde seženeš tolik peněz na to, aby si hrál tu ligu. Jo? No, tak ale třeba Opava měla podle mě dlouho problém, je to jako vlastní město. Jo, jako když něco vlastní město, tak vždycky narazíš na to, že se ti to změní po 4 letech vedení města a teď se může jako jenom doufat, že chytneš to, že primátor bude fanoušek ve fotbalu a bude ti to tam nějak jako fungovat. Jo? Třeba jako v tomhle má výhodu třeba Prostějov. Jo? Má vlastně primátor, nevím, jestli je dokonce předsedou toho klubu, jo, nebo prostě má na to vazby. Staví tam stadionek, budou tam mít stadionek jako na ligu. Jo, to je vždycky jakoby, ale jinak obecně máš pravdu, že... Obecně tam nemá žádnou značku, která by přitahovala tak velkou k sobě takový množství lidí, aby na sebe navázala to, že bude generovat tolik peněz, jakoby, že bude moc jako obecně si myslím... Kromě zbrojovky teda řeknu. Tak, ale obecně v České republice ten sport jako od státu je podfinancovaný. Jako jestli se tady budeme bavit, že do sportu půjde z loňského nebo z příštího rozpočtu nějakých 7 miliard, OK, a na kulturu jde přes 20, tak to je jako hrozný nepoměr. A já nemám nic proti jako kultuře, proti divadlu, jako filmům, ať to je, ale proč ten sport jako obecně dostane takhle málo? Ten sport, který tě jako... Já souhlasím, ale tohle už jsou věci, kterými nevyřešit. Ne, to je zrovna zajímavý téma, Hanze. To my neovlivníme, ale podívej se, jak vypadají stadiony na Slovensku. Jak vypadají stadiony v Polsku. Pravda. Jo, ale Polsko je úplně ostřelený, ale Slovensko je na naší úrovni, pod naší úrovní. A tam už má skoro každý jako tým má nový stadion. A to nebude jako po zásluhám majitelů jenom. To budou tady ty jako stát, obce, města. Nebudeme se bavit o Maďarsku, že jo? No, tak jasně. Tak Orbán je úplně ustřelený, že jo? Ale jakoby, prostě to je huňáček, to vidím. My tam jako hrajeme hodně přáteláky, jako na slovenskýma týmama. A to vidíš, prostě přijdeš do Skalice, malý krásný stadion, novej, boom. Trenčín si to staví, jo, teď tam Košice mají nový stadion. Michalovce, a jako všude to, jo, ale jde to prostě, nemusíš mít velký stadiony všude. Ale aspoň mají nějaký jako nový, že to vypadá. A říkám, je to tam za podpory prostě toho státu a tady toho, jako. A u nás to prostě nejde. My stavíme do teďka halu Sáblíkový. A takhle prostě my se jako smějem. Ale takhle to tady u nás funguje, jako. Ale kluci, pojďme, čas nás trošku tlačí. Ne. Ty si mě říkáš, že se už zeptat nemůžu. Pojď, Adame, nějaký poslední dotaz. Já už jsem se chtěl zeptat před 10 hodinama. Pohodě. Hans bude kandidovat asi, on nechce tady to řešit, on bude za něco kandidovat. Ne, to ne. Ne, ale já jsem měl vlastně jenom k té rozdílovosti, k těm barážím ještě, že si myslím, že prostě ty prolínací soutěže jsou strašně těžký, protože někdo hraje celý rok v nějakém tempu a někdo hraje celý rok v nějakém tempu. Jo? A ty těžko prostě se v té krátkodobé soutěži přirovnáš tomu tempu, na který oni jsou navyklí. Jo? To je jedna věc. A druhá věc je, že vždycky ten, kdo hraje tu vyšší soutěž, tak má nějaký ty rozdílový fréry a ty je pravděpodobně nemáš, protože jak ten sport skautově a vším se vyrovnává, tak oni většinou hrajou tu soutěž, na kterou mají. Už málo máš takových těch frérů, který ti hrajou tu druhou ligu a každý ví, že by ligu mohl hrát kdekoliv. Jo? Ale furt je v tom týmu, protože je tam odsaď, protože je tohle. To hrozně se vymizelo. To jsem jenom chtěl k tomu. A ty rozdílový fréry hlavně nezaplatíš z té druhé lize, rozumíš? To je ten problém. No, to je právě ono. To je právě ono, protože prostě ten rozdíl je propastný, že jo, samozřejmě, jo.
a hraje to prostě moc týmů, ty ligy. A Jo, nejhorší to je, vlastně na tom je, že si ještě vlastně jako máš tam 4 Bčka, proč je tam máš? No, protože zavedeš, že máš jenom 3 hostování vlastně do jednoho týmu. Takže, mm, takže Slavie potřebuje mít Bčko ve druhé lize, protože do Vlašimi už nemůže pustit 8 frajerů. jasně, Jo, jo, a však to jo, je, jako my si sami děláme, ale kdo ti Hmm. chodí na Bčka? Nechodí No. nikdo. My tady chceme vyhřívaný trávník a umělé osvětlení na to, že tam přijde 300 lidí. no, Hoši, ne, jako ale to mi tohle, jako, ale tohle mi tohle jako téma, strašně vadí, že co ty máš teda vlastně třeba 20-24 značek v tom fotbale a hraješ ty 2 ligy 32. Jako za mě proč? Jo, když to řeknu blbě. A při vší úctě ke všem kvandákům, k tomuhle, ale to prostě no, není tým na ale profi počkej, fotbal. Jako, jo. tak, ale to chci říct, jasně, můžeme se bavit o tom, jestli máme moc týmů v lize, v druhé lize, asi Můžu se jenom historicky, ještě jo, to doříct? Můžu to no, jenom ještě doříct? A to souvisí s tím, co jako řeknu hlavně, to je o tom, že vlastně my vidíme ten problém v tom, že ten stát to jako podfinancuje, jo? Ale problém je, že to všechno jsou akciovky a jsou to obchodní korporáty. A ty by se směl živit jako sám. Jo? A no, v tom světě, kde to je, tak jako Real Madrid rekonstruuje stadion a rekonstruuje si ho sám. Nepotřebuje k tomu jako město. Protože si sám vydělá ty prachy. A my vlastně chceme, no, ta druhá liga s tím má extrémní problém, že vlastně ty prachy nevyděláš, no protože na to chodí 300 lidí. A pak nemůžeš chtít vlastně tu infrastrukturu, protože to nic negeneruje. Jo, a jestli je blázen jako Huňáček, nebo já nevím, Franta Mašek a dneska Michal Mašek v Zápech a tohle a dávají do toho ty prachy, ať je tam jako dávají, ale to jsou prachy, které oni vygenerovali a je to kapitalistický svět a ať si je tam dávají. Ale vlastně problém je, že furt něco vlastně chceme za A mít kapitalismus a za B socialismus a to jako nejde úplně dohromady. Jako. A jo, teď jsme v tomhle tom, ale to byl jenom jako můj já názor s tím na tohle. jako souhlasím, že asi těch týmů je možná moc, ale jenom jak si naťuch třeba Vanďák, že jako proč hraje druhou ligu. No ale já třeba to vidím tak, že tady ten Vanďák, tady ta Chrudím, i ta Vlašim, než začala spolupracovat se Sláví, to byly týmy, kde spousta tady těch mladých kluků začínala a dostala se do té ligy a tu ligu hrajou třeba do teďka. Jo? A hráli to v podmínkách, kdy tady ty, já nevím, měli tady 20 000 smlouvy a šli tam hrát. A ten tým jim víc nemohl dát, protože má nějaký rozpočty, má své možnosti. Já říkám klobouk dolů tady před panem Gabrielem Nevanďáku, jak dlouho to tam vydělá. To 100%. A počkej, a teď přijde, po tady těch letech, co tady ty borci jako vygenerovali nějaký jako lidi do ligy, tak přijde svaz a řekne jim, no ale vy si za 2 roky postavíte osvětlení a za další 2 roky vyhrávání. A kdy mají ty týmy vzít 40 milionů? Kdyby měli 40 milionů, tak budou dávat 80 000 měsíčně těm borcům a budou tam hrát jako, víš co, a to si říkám. Tak počkej, a ještě kdo bude hrát po tím umělým osvětlením? No nikdo. Jako pro koho? A tam jako největší problém, já jsem se o tom bavil, že tam je největší problém, že ty si musíš objednat ten příkon. Jo, že ty vlastně jako že to není jako prdel to hrá pod tím osvětlením. A hlavně nikdo to tam nehraje, jako všichni tu druhou ligu hrajou ve 4, ve 3. No ne, a víš co, teď jako oni to furt jako tlačí, že to budou tlačit jako do televize, nesmysl. že jsou tady ty práva, nalili se teďka peníze jako větší do ligy, tím pádem i do druhé ligy. OK, jo, a teď jako říkám, my budeme hrát, jako třeba budu mluvit za sebe, za Vyškov, v sobotu v 10:15. Přijdou lidi, přijde tam prostě klasická možná tady 1000, když přijde jako Brno, tak tady byly třeba 3000 lidí, jo, jako to je jedno. A i v těch 10:15 věřím tomu, že si to v televizi někdo pustí. Protože koho zajímá fotbal a nepůjde se podívat tam na ČFL nebo na divizi, tak se na to podívá. Kdo si pustí druhou ligu v 5 odpoledne, když půjde proti první lize? No, nikdo. Nikdo si to nepustí. A teď to, a přesně. Takže proč oni chtějí po nich osvětlení, aby my jsme si jako tady hráli zápasy od 5:30, protože si Česká televize dá přenos v pondělí v 5:30, nebo v neděli v 5:30, jako jo. A kvůli tomu, kvůli jednomu zápasu v televizi si tým musí postavit osvětlení za 15 milionů. OK, já to chápu v době, chceš jít do ligy, když to nemáš, tak tam nepůjdeš. Tomu rozumím. Ale proč si to teda musí dát jako, proč si Chrudím, Líšeň, Vanďák musí dělat osvětlení a vyhrávání. Vyhrávání ve druhé lize pustíš možná jednou. Končíš na začátku listopadu, kdy jako s těma podmínkama to jako není potřeba a začínáš první víkend v březnu, tak budíš, kdyby byla delší zima, která už taky moc nebude, tak by si to na první kolo pustil. A zbytek konec. Ale investice pro tebe 15-20 milionů, abys to měl, aby si splnil.
to je nesmysl, jako. To je úplně proti smyslu jako toho sportovního řízení, že jo. Ty Kluci. sportovní úspěšný projekty by tam měly být. Nicméně Hele. souhlasím s Hanzem. Jste skvělí, bavili bychom bylo to se tady super. dál klidně Mohli 3 hodiny, byste se klidně tady až to bavit 6 vypneme, hodin. můžeme se ještě dobavit, ale Jo, však jo, Jo, končíme. Klesič, Ať to někdo vydrží, pak hodinu a půl na tohle koukat hlavně. ne, Klesič, děkujeme hrozně moc, bylo to Nemáte fakt vůbec za příjemné to, a já děkuju za pozvání. ať se jako, ti daří super. hlavně a jsme v kontaktu. Díky, mějte Díky se. moc a Čau. Ahoj. my děkujeme ještě všem, že nás samozřejmě pozorujou, že nás koukají. Tak, Jako děkujeme. vždycky jste skvělí, ta podpora nás žene dopředu, takže budeme v tom nadále pokračovat. Díky moc. Díky. Mějte se. Mějte se. Ahoj, díky. Ahoj. Ahoj.